Tak trudno mluvit o pierwszej polovině. Pierwsza polovina byla z naší strany bardzo slabá. Šipko jsme ztráceli pilky. Nebyla tam kombinácia. V přerve jsme zrobili jednu změnu, jenom pozície jsme zaměnili. Začali jsme se utřimovat tu pilky, vzali jsme těžar gry na sebe, což v pěršej polovině nám brakovalo. Prováděli jsme 1-0 a všechno vyglądalo, že meč se nám dobře ukládá, ale přeprášám, že to tak musím povědět, ale z guvna jsme dostali na 1-1. Druhá branka podle informací byla ze spaloného, ale to negrá teďko. Proše? Byla ze spaloného, dobře, ale tam při obou brankách poprostu musí být větší agresivita, větší koncentrácia. To nám v ostatních spotkaniach brakuje a dla toho jsme v bardzo trudnej situaci a před námi je meč čtvrtek a my se musíme šipko pozbírat a zobáčit, co je možlivé zrobit ještě šipko do čtvrtku. Děkuji.